Chcete si postavit dům, ale nevíte jak na to? Máte dvě možnosti. Můžete se týdny probírat katalogovými domky, které jsou jeden jako druhý a na pokraji fyzického i psychického vyčerpání si prostě nějaký vyberete. Firma vám nakonec jeden vyplivne, což by se mohlo zdát jako rychlý proces, ale pracovníci se potýkají s komplikacemi a výstavba je velmi zdlouhavá. Tyto domy bývají energeticky náročné, což se prodraží a jsou často špatně řešeny dispozičně. Místnosti jsou propojeny dlouhými tmavými chodbami, kde lidé často bloudí, nemluvě o tom, že část udávaného obytného prostoru není využita vůbec. Taky se vám může stát, že se váš dům bude nápadně podobat domu vašeho souseda a jeho souseda a všech ostatních sousedů, kteří si podobné domy postavili před nimi. Pokud se vám tato možnost nezamlouvá, máme pro vás jinou variantu. My chceme, aby se vám váš dům líbil a dobře fungoval. Jak jsme toho dosáhli? Představte si, že toto není Rubikova kostka, ale váš dům. Kostičky znázorňují jednotlivé místnosti. Logickým uspořádáním těchto prostorů vzniká váš dům. Flexibilní, komfortní, prosvětlený a energeticky úsporný. Celý je seskládán z předem připravených dílů sendvičové technologie a celá stavba tak trvá pouze několik dnů. S vaším domem tak vzniká originální architektura s vytříbeným současným designem a důrazem na precizně provedený detail.